To je absolutní kreténismus. Čau čau lidi, vítám vás na nového Beauty videa. A dneska vám řeknu, jak dobře vypadat a jak vypadat jako Paris Hilton. Takže, jako první, musíme pěkně vypadat. Proto používáme Niveu na zjevení pleti. Naneseme na prst a rozmažeme po obličeji. Další věc, od dobré oční vidění a lákání dluhů. Dáte si to na oči, jo, a pokud to tam tak držíte, potom může také vyhodit, případně sníst. Je to výživné, samozřejmě. Musíme mít i nějaké ty zdravé výživy. Takže a otevřeme si tady toto, je to velmi výborné. A hodně vyživující, krásně na bříško. Ještě otevři, já jsem blbá. Kdyby nešel, počítej hřebínek. Diváci, vítejte u nového videa a tentokrát tu máme challenge tady s Jandostanem. Ahoj. A bude to challenge zadržování dechu. Kdo z nás dvou dokáže déle zadržet dech? Tak já myslím, že pravidla jsou jasná a můžeme jít na to. Jo. Takže pozor, připrav se, 3, 2, 1, teď! Jo, vyhrál jsem! Takže, co ti dáme jako trest? Dobrý ráno, před námi krásný nový den, plný energie a chci spát. Jeder Anfang endet irgendwann, doch irgendwann kam viel zu schnell. Viel zu viel zusammen, dass man langsam nicht mehr kann. Für immer ist noch ganz schön lang. Ich glaub, das war's nicht wohl bis dann. Und irgendwas kommt ganz bestimmt. Also schau mich bitte nicht so an. Du bist nicht mehr interessant, aber längst noch. Vážení přátelé, právě máme hodinu matematiky, spolu s Petrem tady počítáme strašně super příkladky. Že jo, Petře? Tak, a teďka budeme... Co je? Lukáši, co to tady děláš? Co je to? Ale zvukem dítě zabavuj, jak dostaneš to až na konci školního roku. A v mém dnešním DIY tutoriálu si ukážeme, jak si spravit obal na sešit, když už je takový starý, už si to používají dlouho, je v úplně příšerném stavu a co s ním? Vyhodit ho? Ne, to je problém včerejška. Dnes se díky mému DIY tutoriálu naučíte, jak si ho spravit. Budete tam potřebovat jednu jedinou důležitou věc, izolepu. Vezmete izolepu, takhle z ní kousek odtáhnete, pak ten kousek utrhnete. A ten utrhnutý kousek nalepíte na poškozené místo. Kdo možno co nejpřesněji. Takto. A obal je jako nový. Mě mají ty lidi, já vás vítám u svého dalšího videa. A já vlastně ani nevím, o čem chci mluvit. Tady si tady procházím. No a vzhledem tomu, že vůbec nevím, o čem chci mluvit, tak... To tady ještě ukončíme. Mějte, ahoj. Takže, ahoj lidi. Vítám vás u mého takového bugu. Co to tady je? Co jsem ti říkala? Vypni tu kameru! Co to je? Zabavuje se! Zabavuje se! Takže podařilo se mi ukrást zase kameru zpátky. Takže můžeme pokračovat. Co to je? Co to je jako... Zdravím lidi, vítejte na mém kanálu, kde se nepřirozeně naseru na něčím, na čem by ostatní lidi jenom mávli rukou. Tak dneska bych s vámi rád mluvil o tématu videa. Spousty z vás si totiž stěžují, že nerozhodují o tématu, které se bude rozebírat v následujícím videu. Ale tomu jste mi všude možnost výběru, tohle přece určuju já. Já, jakožto vlastník a provozovatel tohoto kanálu. Takže dnešní téma nebude ani tak o tom, že jsem vyměnil bratku za hustého kníra. Ani ne o tom, že mám místo mikrofonu sluchátka. A ani ne o tom, jaká jsem zaprodaná komerční svině. Dnešní téma bude úplně jiné. Lidi s***e, že není nové video. Ty vole, to je takový problém počkat pár dní, týdnů i roku, než bude nový video. To je absolutní kreténismus. Chodíte vy snad za svými rodiči s prosbou urychlit těhotenství, protože vaše velké ego si usmyslelo, že chcete nového sourozence teď? Do p***, vážně? Že bych si dneska večer vzal to perfektní tričko od Mindplayer, tak to už asi radši ne. Jo,
Jo, a věděli jste, že s novým Persilem Color Expert zůstane moje krásné majkolovské tričko v perfektním stavu velmi dlouho a všechny jeho barvy zůstanou zachovány? Neměli bychom už konečně natočit tu 7. základku. Teď? Co mi to ale jako úplně nehodí. A já mám důležitější věci na práci. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte ho hodnotit patřičným palcem. Já bych chtěl z tohohle místa poděkovat Míše a Daveovi za to, že nám pomohli s tímhle videem. Díky moc a budeme se těšit zase příště, zase ve středu a v sobotu u dalšího mojho videa. Díky moc. Čau.